Pojďme. Pojď tam Carbidex. Jo, hodí to tam ještě furt. To bude ještě doma. To na tým. Máš ještě voda? Já to tam teda počítám. Jo. Vedle. Ty vole, ty vole. To úplně nadskočilo tady. Tady tak to šlo. Je, tam je. Tady honem, zapal to, tady honem. Když to bude bomba na oši. Teď z druhé strany zapálí. Aha. Ne, to má zrovna tak sama. Mm. To bude úplně krásně vidět na tyhle. Jo, To je nadskočilo ta zem. jo? Už to